Čau, čau, vítám tě u dnešního nového YouTube Stories a dnešní Stories bude o tom, jak jsem se potkal osobně s člověkem, o kterém jsem nic nevěděl. Asi to znáš, že je nějaký člověk v tvém okolí, o kterém si něco slyšel, o kterém si něco četl na Facebooku, anebo je to nějaká osobnost, o které jsi četl v médiích. Tak. A na základě těch informací, které se takhle k tobě zprostředkovaně dostaly, jsi o tom člověkovi vytvořil nějaký názor, nějakou domněnku. Tak, a v té domněnce žije, že ten člověk nějaký je. Já jsem tímto způsobem kdysi taky hodně fungoval, než jsem se naučil jednu věc. Než jsem vlastně pochopil, že se musím s tím člověkem, o který mě třeba nějakým způsobem sere, potkat osobně a musím si ho nacejtit. Rozumíš? Nacejtit! A vždycky jsem potom porovnával ten můj osobní prožitek s tím člověkem, s tím, co jsem vlastně se o něm dozvěděl a zjistil jsem, že to vůbec většinou spolu nekoresponduje. Že vlastně to, co mi bylo řečeno, byl prostě názor někoho jiného. A proč to vlastně tak bylo? Bylo to proto, že vlastně každého člověka vnímá jinak. Je to proto, že každý člověk má tady na světě jinou zkušenost, prošel si jinýma věcma, pochází z jiného zázemí, jiným způsobem rozumí sobě a tím pádem i ostatním lidem. Takže tohle to všechno mě naučilo si k tomu člověkovi dojít. Tak. A já jsem měl si udělat takovou challenge a řekl jsem si, že se potkám s panem Babišem. Média, vlastně televizi a média nesleduju od 18 let. A poslední skoro 3 roky jsem byl v Tramtárii, takže jsem vlastně o panu Babišovi nic nevěděl. Jediné, co jsem o něm věděl, je, že se o něm hodně mluví a mě jako člověk zaujal, tak jsem se s tím chtěl potkat. Takže jsem takhle jednou jel v sobotu podvečer vlakem do Prahy a napsal jsem mu mail. Jako člověk jste mě zaujal a moc rád bych se s vámi sešel osobně. Můj sen je celosvětový mír a nebojím se ničeho. Pan Babiš mi druhý den ráno na to odepsal a řekl, ať dorazím ve 12 hodin do Průhonic do Sokolovny, kde se potkáme a bude mít na mě půl hodiny. Takže jsem tam dorazil, potkal jsem se s panem Babišem, byl tam i jeho marketingový poradce Marek Prchal a začal klasický small talk, během 5 minut jsme se trošičku nacítili, maličko. A ukázal jsem mu nějaké videa z cest a pověděl jsem mu něco málo o mně. No a pak teda přišel takový ten point a pan Babiš říká, tak jo pane Klega, a co byste si teda přál? A já mu říkám, no to je právě to pane Babiš, já po vás nic nechci. Já jsem se dneska s váma přišel seznámit. No pan Babiš měl z toho trošičku vítr, asi to není úplně typická obchodní schůzka, a nicméně jsme v tom pokračovali a dále jsem mu vykládal o mých zážitcích, o mých cestách, co všechno jsem zažil a on taky vlastně zavzpomínal na to třeba, když pracoval kdysi dávno v Maroku. Nakonec jsem s ním strávil asi 45 minut a rozešel jsem se s ním v dobrém. Ten můj pocit z něho byl takový, že mi přišel jako super chlap, přišel mi jako takový skromný člověk, pracovitý, pokorný a ten pocit byl prostě super a naprosto to vyvracelo všechno to, co jsem si o něm bohužel teda musel myslet anebo nemyslet. Já jsem se naučil na cestách a během mého života v poslední době jednu důležitou věc. Nehodnotit lidi. Nehodnotit lidi a nehodnotit tu práci, kterou dělají. A to mi dalo obrovskou svobodu. A vlastně tohle je ta message toho dnešního videa, to je to, co vám chci říct. Pokud se vám stal ten příběh, který jsem vám popsal na začátku někdy v životě a pokud máte s nějakou osobou problém, tak místo toho, abyste ho hejtovali, abyste ho nenáviděli, poznejte ho osobně. Díky moc, že mě sledujete. Pokud se vám video líbilo, dejte mu like. Napište mi do komentáře, co si myslíte a já se na vás budu těšit v dalším videu. Ahoj!